Jen ty kokot normálně, tak si to bude, že nejlepší, chápeš, bro? No, já bych mohl platit tobě, ale že jsi ta buff. Oh. Jo. Ale pokud to budou nízké ranky proti nám, tak si rád zahraju na tohle, ale jinak... Takže hoši, teď mě poslouchejte, já si beru Jägera, vemte ruka, někoho s impactama, jeden půjde zavřít vrch. Jeden bude zavřít vrch a ostatní zavřou, ostatní zavřeme. Já půjdu nahoru. Ok, ostatní zavřeme úplně vzadu. Ale hlavně tam, že jdem, nahoru. Nahoru, jeden půjde, vemte někdo, jestli máte impacty, se nám budou hodit. Já nemůžu, já beru dráty, protože většinou pak nikdo ne... Tak nikdo máme smoke, tak dobře. Máme smoke by si mohl... Tak já beru. Aha, ber. Ale tak uděláš mi... No dobře, v pohodě. Ale tak uděláš mi tam díru? Tak předtím, ale mám ano. Jenom jedny dráty, vole, jedny dráty. O, to stačí, jo. No, moc ne, právě, ale... Ale v klidu. Čak, bandita má tři dráty, jakože troje. Bandita nemá právě, bandita má se šířku. Na co máš se šířku? A, že? Nartanusy! Neser mě a nekaž mi, vole, banditu. Ty kokos. No, tak když tak, tak si to taky nechám. Já si to dočistím. Pojďte zavřít hlavně zadek, hoši, jo? Počkej, tyve, Tony, tady se ne... Tony, co bubneš? Tady ne? Nebo jo? Možná ne. Tady se to nemá celý otvírá, jako, no, ale dobře. Ne, to teda neotvírám. Hoši, tady bych potřeboval 3 reinforcy dozadu. Jo, já jsem... Jo, jdu, bro. Tam někdo na drop? Jo, konf tam je prej. Já jsem zavřel drop. Zavřeš to za mnou, baba? Co? Počkej. A pozor na gláza, guys, a nepikujte okno. Nic. Jo, a jako zkusil jsem to, no. Nevadí. Jako zkusil jsem to. Aj. Ještě vám to, jo. Jde jeden po schodech. Po schodech jde jeden. Jo. Po schodech, už je u nás, úplně. Bude rozbíjet možná sklo. Či já vím něco takovýho. Jsou tu dva. Jsou tu dva, boys. Jsou tu někdo dva. Rašuje. Jo, Eška rašuje. Pozor, babku si, jo. A pozor na gláza, hoši. No je rašovala jakoby tam, kde jsem se snažil já dávat spawnkill. Ty vole, pěkně no. To. Nevím, dostala podle mě bug, vole, ale nemá hit, no, tak nevím. Babku, zlidej spíš záda, to kryjou tady. Mám tady oba dva furt, jo? Ten štít, aha, tam byla dírák do prdele. Co ti jebe? No. Mám tady... Nepichuj se ti, to mám spáru. On je velká. Vole. Kurva, bug už proběhl k tobě, konfe, půjde bug. Cože? Jebe ti? Pointu, vole. Ješka nebude. Ale ještě tam je Ješka. Fua. Ale mám C4 zpátky. Děláš piču, ne? Lehni. Ej vole. Tím, co mám jako dělat, no. Rybí, no. Kde tu hybanu, co máš na straně? Kde ale? Probíhat je tyto těch chodby. Co jo. Těbe? To jsme postrali, no. Nevadí, no, nevadí. Český míče byl lejkově. No to otočíme, já zkusím teďka gláza, jenom mají věbu všichni, vole, do hlavy, buzeranty, plesnivy. Dobré, no, tak dáme nějaký ultra rush, ty kokos. O, tak s tím rushem bych počkal, jako. Myslíte, že budou dole? Nezapadáme. Určitě budou dole. Nebo nás překvapí, jo, opravdu nahoru. To nevím, to prosím tě. Dělat, no já se spavnu na druhé straně mapy, že jo? Já to vyčistím dozadu. Aha, on co dole, jo? To je píči, no jako. Tak pojďte na mě, boys. Pojďte, no, však jo, pojďte na mě. Já mám Blackbeard, na to tam trošku propichuju. Zkusíme to tam otevřít z boku. Máme termita? Nemáme. Ale máme jim bami. Počkej, ze zadu myslíš, že zadu. Jakože, když dá sedmičku, tak se spavní na mě, víš? Na Blackbeard. Pojďte na mě. Jo, okno někam běží. Víte, i s čárkou, jo, jestli vám to nejde. Jo, já to mám na sedmičce. Pohodis. Jo, pozor, spamkil, jo. Bacha, možná to bude pikovat kokot. Ne, nic. Hlavně pozor, projďte někdo kuchyň, protože myslím, že tam někdo byl. Projďte to dronem, ten vršek. Ať víme, jak na tom jsme.
Mamo, yes. Kde byl to máš dva, máš tam tři, kámo. Kde? Přímo tady u babky, tady. Kuchyň zbrý. Jo, kuchyň. 5%. Onfe, běž nahoru do kuchyně. Počkej. Zkontroluj to. Kuchyně clear, říkám. Jo? Umíš mi na toho drona mýho, prosím. Nebo je mínus. Já někoho vidím za pultem, tam. Maj tam muta, bro. Maj tady okno, jo? Počkej. Jsi se s tím drenem. Já bych šel úplně ze zadu, guys, tady to nemá moc smysl. Úplně ze zadu, jak je, vole, Baba Yaga, tak. Nevím, velká dostala hity. A smoke neodešel. Jdem ze zadu úplně. No, ale musíme rychle, máme jenom minutu. A půl. Baba, tam to vypadá od tebe clear, jo? Jo. Injur. Jo, tak ale pod zanama radši, bro. Okay. Hej, no mohli byste mě zvednout, no, když. No, my jsme daleko, no. Pojďte to tady plantnout, jakože jeden bude hlídat vršek, a ostatní půjdou plant. Hele, site je čistý, úplně, vůbec tam. Ačko, jo? Jo, tady. Tak pojďte. Teď už středem. Pojďte, plantujte. Kryjou vrch, jo, kryjou vrch. A ty kryj to, jo? Jdou, rozlišuju drona. Co těbe? A říkám, to je glas dobrý, vole. Ale kryjte záda, kryjte mi vršek, jo, guys. Jo, jdi tady, jsem tady. Konfek, okay, to běž dolů. Konfek, dolů. Jo? Kde je ta piča, vole? Jo, je tam, kurva, čím, vole, co píše. Je úplně vzadu. Já tam, tak. Jo. Jo. Musím to schytat, jo. Já tam taky. Dostala hlavu. Ty vole. Ale byla tam ta hlavička, kámo. Jo, pěkná jako hlavička, říkám nic, konfé, kur, brzde, pals. No, tak nebyla. Jo, tak půjdem asi dolů. Pak to si dolů. A kam chci jít, vole, nahoru? Tak to beru frostku, bro. No ale chci to kolik věky za tento, že? To je fakt. Tak já bych šel, tak jdeme první dolů. Celá ta stěna musí být zavřená. Jo, já beru banditu s drátama, guys, jo. Máme troje dráty, tak vemte aspoň jeden impact asi for. Počkej, tak nech to vem toho. Souhle ta odříkání, kam. A vem tomu impacty, jo? Dobrý, mám impact 4x dráty, takže dráty bych dal do kuchyně hlavně. To je jasný, a před dveře a moci. To je všechno, já otevřu celý Ačko, jo? Celý ho odpálím, celou tu stínu sundám z toho. A my jsme nahoře, dole, jo? Jak to, že jsme dole, do prdele? Všem, by se to pikli dolů. Ne, pikovali jsme horu. Pikovala se vrch? No tak babky hlavně armor, polož, prosím tě. Ne, no to dáme, boys. Ale já jdu zavřít vršek, hoši, jo? Pojďte někdo se mnou, potřebuji jdu na vršek. Jdu! A pojďme zabarikádujte toho hoši na Ačku. Sorry, na Bčku. A pozor, oni půjdou stejnou taktiku, jak jsme šli my, jo, guys? To znamená, že oni půjdou 100% ze zadu a budou mít gláze, tak se připravte. Tak jo, připravte se. No, to možná náš, jo, tak. Ale hlavně nesmíme... A doma je někdo vrchem, že jo? Nejsme všichni dole. Skvělý. Já zkusím tady vypikovat. Ještě budu vzadu. Jako nedupejte mi to, ale. Už někoho máš slyším. Kterou stranu si to máš? To máš na pingu, že? Hoši, ale vy jste všichni na vepředu, ale zadek nikdo nehlídá. Dobrý. To hlídám, bro. Já tam budu za tebou, konfi, vydrž. Jako pritrekujem. Už já jsem v piči. Stáň. Máte nahoře z kokpitu, vole, přišli dva.
hlavní vchod. Ešku máme tady? Jo, vzadu jo. Tam je Eška a ještě něco tam bylo, ale Fuse, Kvička byli a Jackal byli vpředu. Dostal hlavu? Pěkně. Ještě tam ještě jeden, jo? Jo. Jo. Toto byl myslím Glass možná. Jo. Jo. Jackal nazadu. Předku Jackal je injur. Je injur. Ok. Je škoda hoši, že roamuje 4 vole, to je zbytečný. Neroamujem. Jdu pan Pukař. Pan Pukař, ty vole, to je jméno. Teď jde, pojď, proběhla. Běží ti. Dostal hity. Pěkně. Hezky dome. A ten Fuse proběhnul a dostal hity, jo? Jsou tam dráty, nemusíte píkovat. Nepikujte to, guys, nepikujte to. Není musí přijít, minuta přesně. 5, jsou tam dráty. Serte na to, vole, stáhněte se, oni mají glázo, takže. Hele, Tony, koukej na tu kameru na Bčku, jo, víš tak. Říkej, když tam pořád ty chodby. Pryčum jde mimo. Okay. Jo, máš ho tam, víš ze schodu, kde, jo? Ode mě, jo? Jo, dome. Puky, kurva. Co ti jebe, ty vole? Jako, nepikujte to, konce. Nepikujte to. Ale nemluvte na mě, prosím, nemluvte teďka na mě. Já tady hardím, jo, chápeš? Jo, už je na schodech, jo. Co ti jebe? Nevíš kde? Nevidím tam, že já to slyším. Jo, je za rohem, je přímo za rohem na těch dveřích na levý straně. Je vevnitř. Teď přímo šumí ti. Pěkně. Mám tam ještě jeden. Jo. Je tam ještě jeden, Kvička. Stejná strana. Dostal hlavu? Pěkně. Nice. Pičo. Easy bro, samé hlavičky. Ty vole, tak jako to je hlavně informace, že jo? No, a kdyby takhle vždycky normálně na lidi říkali, tak je to tam něčím jiným, že jo? Ale víte, co my děláme strašně? My IDž máme, IDž jsou vole 2, 4 versus 2, tak my děláme tu chybu, že my to pikujeme a to je chyba. Já vůbec, ty vole. Třeba no. Já se fakt snažím, já vím, že to prostě nedám, takže to prostě radši zůstanu. Jasně, no. Takže hoši, jeden dron, ať to jde zkontrolovat, kde jsou, a my 4 si to schováme, ty drony. Nejlepší by byl kokpit, kuchyňka, vzadu a vepředu. Já to nechávám vždycky u zadního vybíhačky. Ok. Tak já zkusím zadek. Já jdu hledat, kde jsou. Stejně to záleží podle toho, kde se stane. Mohli by být dolů. Co dole? No, pohoda. Co dole? Jo, co dole, teď co mu tam jde. Takže musíme to nějak dobře uchránit, jako no. Zkontrolovat, než tam půjdem dolů. Tak a pojďte na můj spawn, jo? Zase. No já bych šel úplně ze zadu spíš, úplně ze zadu, kámo. Však první tam pikneme ten předek, potom půjdeme ze zadu. Jo, pikněte to, já to tady zase, jako to až když jsem tam tady předtím krásně jsem nezdržel. No, tak pojď. Pojď nám jedno hlavně, ty domes. Já jsem tam, klidu. Budeš konfili dát zase z kuchyňky, jo? Jo. Jo, kuka je to teda. Přidával bacha? No, kokot. No, počkej, já jdu projít to pro dronem. Jo, je tam na schodech. Na schodech, jo? Jo. Počkej, tam hodím. Bacha, smoke. Dobrý. Má, minus jeden. Nize. Jo, smoke je vzadu. Jde dopředu, konfě, připrav se, jo? Jo. Počkej, ne, dobrý. Vykl to dozadu zpátky. Je opět vzadu, zničil mě drona. Potřeba, aby někdo hodil dron a zjistil, jak to vypadá na schodech, než tam podrobit. No dobré, no. Jdu se podívat. Kde pokryju. Okej, je tam, Schody vypadají clear. Smoke utekl úplně dozadu, bro. Takže já myslím, počkej. No ty už tu jsi, ty kokot. Klidu, ne. Se toho nebojíš, ty kokos. Čule. Pokryjete mi někdo hoši vršek? Pozor, smoke. Smoke. Pokryjte mi zase někdo vršek, jo? No, ty. Pokryj zadek. Vršek a já pokryju. Já bych to šel asi zase ze zadu, počkej. Bacha. A co myslím, že jsme vepředu, pojďme ze zadu. Jak předtím, pojďme hoši. Tak jako já je tu zdržím, jo? Jo, držte tady s Antoniem a jdem ze zadu. Nice. Lolo, to tam zrovna piknul, ty koko, tak to je normálně, že na aimbot toko. Ticho. Jak to u vás vypadá? Tady dobrý. Kdo za vama? Mám to být konfé, nemám nic s váma.
pojď za náma. Tak pikuj, pikuj. Jo, já už jdu v klidu. Kory, pojď za náma, budeš nám nemůžu, schody. Nemůžu tady kosím jednoho borce. Přední část je clear, je až zadní, jo? Bacha, jsou tam frostrapy. Jo. Blackbeard report, lol. Lol. Cleary wallhack. Smokuju ti to, jo? Jo. Pojď už. 46. Pěkně. Pojďte, pojď. Tady, jsem na pointu. Pojďte, běžte, běžte, běžte. Ale bych potřeboval... Plenti, bych... plenti. Střebím. Ej, konfe, krimi záda, záda, záda. Krimi záda. Je nějak ty strany? Ne, piči. Ten netrží, půjde nám přes zeď. Na levý straně. Pečíc, vole. Pěkně. Easy. Super. No to měl krásně pokrytý v obě strany, lupky se to. Tak se mi to guys líbí, tak to má být do piči. Jeden kryje to, jeden jde plentit, druhý vole si jde vyhonit, třetí se jde vysrat. Dobře si mu jebnu, však mi píše, že jsem cheater, ty kokot chlupatý, skurvený, vyjebaný. Ne, Jacobe, jestli tam nemáš aspoň vole. Mám tam delay, neboj. Denver, ale prosím vás, takže jak jsme na tom, sloutem. Stejně oni jsou čuráci a budou nad tím, vole. Třeba jednou si klidně vemte, jo? Nebo jestli chcete čtyřikrát draty, můžou být. Bereme radši dráty. Ale dobrý, já teda sem dám celou tu stěnu, sedím v tom přední části, ale nebudu mít čas dát skoro reinforce, jo? Takže... Jo. Takže Jacob asi kde, nebo ten, kde je rychlejší a jde zase zavřít vrch, jo. Zavřem schody a zadek a dáme tady všude dráty. Já jdu dát do kuchyně, ke kuchyni. No ale to je reinforcovaný ten hořejšek? Já to tam jdu reinforcenout nahoru. Jo? Máte tady vesty, jo? Pičo, kurma se tam hrozí do piči? Na Bčku jsou vesty uši. Jo. Rašuje. Rašuje? Kdo? Ty vole, pozor no. V sekundě, kdy se objeví, tak má, tak dostanu hlavu. Tady je píčo, tady ten typek. Já ty nahady vole už nestraší. Nepikujte, nepikujte, nepikujte guys. Mají gláze, jo, pozor. Au. Jo. Nemotej se mi tu. Nemotej se tu, Dome. Řekni to, Dome, řekni, až bude chází, když tak vzvětma, tam smuka, jo? Jo, jo. Vidím tam půl piču, ale nevadí. Kryj tady toto, jo? Konfe, od kuchyně, jo? Od kuchyně. Jo, od kuchyně. Kryješ? No, kryju jakoby, no. Pozor, zadek, jo? Zadek jde. Škoda toho smuka, jsem tam viděl piču, je tam Eška. A jde vám ze zadu, konfe, pikuju. Je tam furt. Kde? Přesně. Nevím, zničila kameru, ale už byla tak u čtvrtinky. Máte dráty v klidu, hoši, máte dráty. Koukáte oba dobrým směrem, jo? Ne, on se kouká jakoby na... na dveře, víš? Už vám půjdou, jo? Připravte se. Nice. Co si děláš, prdel? Dostanu donate, halo? Konfe, to jsi neměl vykovat. Je injured, ten čekal. Jo. Já tam ti budou.
pečku, na pečku. Krupy, vážně kámo, brácho, díky moc kámo, za 50 korun bro. Byli tři kámo. Kurvená skála, díky moc kámo, za proběhl na bečku jeden. Moc si toho vážím, že tak prostě přijdeš a prostě pošleš peníze bro, díky moc kámo. Že to mělo refuse, jo? Tak jdem stejnou taktiku ze zadu. Jo, Krupík se nám omluvil, že to je jeho chyba. Já jsem nic neslyšel, kam, a jsem dostal donate zrovna, chápeš, to ti říkám. A proč mi berete, vole, Blackbeard, jo? Vem si ho, konfé. Co ti jebete, prostě tady na letadle, to je moje main postava, když dosahu dole. Jestli budu dole. No. Krupě, díky moc ještě jednou, ale to neznamená. Ale jestli budou nahoře, víš co, tak je to easy pro nás, protože já mám, jakože já mám Glaza, víš co, Glazoviče a dostanou hitky, nebudu vědět odkud ti kokos. Těším. Já mu kážu, vole, pro player do piči. Kvůli tobě mám teďka na rohlíky ty kokos normálně, či říkám, co dole? Zase? Ty vole. Že je to baví. Pojďme, až to vyhrajeme, nechci, vole, prodlouženou. Co těme? With Spotify Premium, there's music and everything. Listen to your collection anywhere without a connection. Try Premium. Jestli tam je někdo u mě v chatu, tak tam dejte normálně, že srdíčka. Předem, a tu vlastně nikdo není. Jo, přes kuchyni, kdo si běžel. Ne, ještě teď tam doprv nějak bude. Takže Blackbeard chyba na zepředu. Ne, on se vrací se. Běžte tady, udějte tady bordel a my jdeme zezadu. A prodronejte si to gázo. Hej Antonino, ne, nechoď hlavně, nechoď po těch. Nechoď po žebříku, nikdy. Teď už tě čeká, už tě čeká. Já tam tu vydržím, udělám padel. Teď střílej, cest. Moment, já ti jdu pomoc, nepikuj. Ne, máš ho vedle toho okna, kde ho vidíš, na tom okně. Antonino, budu dronovat, jo? Bacha, ty vole, kámo. Jo, sorry. Schody. Dobrý. Ty už prostě zabila ten stejnej, vole, je to mrdá, protože... Ne? Nic? No na schodech, že? Nemůžem všichni dronovat, jo? Pěkně konpe. Rollbagging? Já prostě zabil už po šestu zase ten stejnej. Hej, ty co jsi mrtvej, hlídej mi to, jo? Z toho drona. Slyšíš? Jo, hlídám si, jo. Zruším kameru, okrý kusorek. Nikdo tam nejde, ne? Jo. Píče, tady drátu. Ještě tady to rozjeb? Jo. Ne, ani mi nezničí shield, bro. Fuha. Díky moc. Já dám další, jo? Jo. Ale do piči. Dávám šesté, jo? Jo. Kus plenti. Přibím. Ne, vydrž. Pozor. Nepovídej ty vole. Ty vole, zrovna přibím do piči, ne tak. Nice. Dron v klidu, jo? Jo, dron v klidu. Kdybych hodl, tak... Bacha, nechci tam za zhora. Plentím, jo? Jeden jde za zhora, jo? Ze zhora? Jo, ten dron. Do piči, pozor. Bacha, záda. Ze zhora ti půjde. Je furt nahoře, uvidíme si poběží, je furt nahoře. Pikuje ti schody. My vidíme drona. My jsme na dronovi, vršek je zatím čistý, je na schodech, pozor. Co ti? Uha! Jsi skurvená skala, normálně, že zajebálo. Co ti zajebálo? Děkuju. Já mám 7 kilů, co ti jebe? Proto jsem říkal, vole, nechám toho drona do piči nahoře, vole, a já jsem ti ten vršek kryl, takže kdyby ti utekl a šel s vrchem, tak já to úplně vidím, víš co? Jo, super. Tak se mi to líbí, jedeme jak skalit, já myslím, že si domes teďka zaslouží to cigaretu. Pičo, jakože sorry, 10-3, ty kokos, přičo, ale... Co? A já 7-3? Co? Kde jsi to nažral, vole? Ty kokos, konfé, vole, nečitovi. Tak ty, já jsem čitoval trošku, no, jako no. Hej, 551 vyhlas, jakože... Čak, kdybys viděl ty jedničky, co jsem rozdával, ty kokos? To má, že tady ten gameplay půjde normálně, že na YouTube, chápiš, co ti jebe? Mm-hmm. To byla normálně, že topovka. Tak jo, pauza. Pohaňka, tvrdská.
Krupi, co ti jebe, halo? Gay.